Slyšíme se, tak to budeme si rozumět, jo? Já bych řekl, otec Marian má ještě silnější hlas než já, takže snad to také dokřičíme, abychom se zbavili toho rušení. Jménem Jihomoravského muzea ve Znojmě vás tady srdečně vítám na pietním aktu u příležitosti 100 let od ukončení první světové války. První světová válka je válkou, která se v naší historické paměti zapsala jako ta válka, po které vzniklo Československo. Často nám právě poslední říjnové dny jsou v naší paměti právě spojeny pouze s tímto, můžeme říci, naprosto pozitivním, veselým aktem, že nám tady vzniká nový stát, stát, na který naše dějepisná paměť vzpomíná jako na stát hrdý, občanský, demokratický. Ovšem právě tímto přerivem pozitivna nám jaksi zapomínáme na to, že skončila čtyřletá velmi, velmi krvavá válka. A právě kvůli ní se tady dneska shromažďujeme, protože právě dnes před 100 lety, 3. listopadu roku 1918, bylo uzavřeno u Padovy ve vile Giusti příměří mezi Rakousko-Uherskem a státy dohody, tedy Velkou Británií, Francií, Spojenými státy americkými a Itálií. Válka trvala více než 4 roky, byla zahájena v srpnu roku 1918 právě tím řetězcem vyhlášení války mezi evropskými velmocemi a nabrala takových otáček, jakých se vůbec její rozpoutávači nedomýšleli. Původně se myslelo, že válka skončí už někdy v září roku 1914, že do švestek budou chlapi doma. Pak se říkalo, že budou do Vánoc doma roku 1914, ale nic z toho se nesplnilo. Válka trvala celý rok 15, celý rok 16 a pak už vlastně lidé otupěli, lidé přestali věřit v to, že ta válka vůbec někdy skončí a nějakým dobrým koncem. V roce 16 o Vánocích se sice pokusili ústřední mocnosti nabídnout dohodě první mírovou nabídku, ovšem dohoda kvůli právě stavu na válečných frontách hrdě odmítla a řekla, no za takové situaci se prostě mír nedělá. Takže se válčilo dál celý 17. rok. Další mírové pokusy proběhly opět bezvýsledně a až teprve v roce 1918 naprostým ekonomickým vyčerpáním a příchodem amerických vojsk na západní frontu byla válka nakonec dobojována. Ještě na jaře roku 1918 však nic nenasvědčovalo tomu, že dohoda tu válku vyhraje. Stav vojenských front v Evropě byl velmi spíše stranil ústředním mocnostem. Ovšem, co všichni už věděli moc dobře, je, že ekonomické vyčerpání, naprostá vyčerpanost a hlavně potravinová nouze a vůbec jakákoliv materiálová nouze v zázemí ústředních mocností je tak veliká, že vlastně ústřední mocnosti, ty státy rozloží zevnitř. Tolik tedy k té samotné válce. My se tady ale shromažďujeme právě u uctění památky všech těch, kteří tu válku odnesli na životech, na zdraví, či prostě velice utrpěli. Těch lidí, kteří takto utrpěli, byly miliony. Nemluvím jenom o těch, kteří padli na válečných frontách, ale mluvím také o těch, kteří trpěli v zázemí právě onou materiální nouzí, či právě tím, že někdo z rodiny padl, právě o táta od rodiny. Takže především o všech těch vdovách a o všech těch sirotcích, kteří pak museli válčit i po válce se svojí vlastní materiální existencí. Zhromažďujeme se zde na Loutském hřbitově, na hřbitově, který byl založen v polovině 19. století jako hřbitov pro celou loutskou farnost. U té příležitosti tady vítám i právě správce zdejší farnosti, pana faráře, otce Mariana z řádu premonstrátu, takže vřele vítejte tady vlastně na své vlastní půdě. Moc krát děkujeme, že jste se tohoto pietního aktu s námi zúčastnil. A já jenom doplním, že vlastně na tomto loutském hřbitově byli od poloviny 19. století pohřbíváni všichni obyvatelé této farnosti, to znamená Louka, Starý, Nový Šaldor, Sedlešovice, Oblekovice, Bohumilice, Nesachleby, Dobšice a i Suchohrdly. Takže toto je opravdu vlastně velký hřbitov pro velký zhluk obcí kolem loutského farního kostela. Ona vojenská část, ve které se právě nacházíme, má svůj samotný počátek v roce 1866, kdy právě sem do těchto míst byl vložen tento pomník, nebo do těchto míst byly pohřbeny ostatky několika desítek pruských vojáků
zhruba 100 jich tehdy bylo, vojáků, kteří zemřeli v rakousko-pruské válce, která tak neslavně skončila bitvou u Hradce Králové v tom roce 1866. Byli tady léčeni v lazaretu a právě zahynuli, takže sem byli pohřbeni a v roce 1903 jim by tady byl stčen tento, při zdi tento pomník. Další hroby vojenského rázu se sem dostali právě během první světové války, kdy v Loutském klášteře byl opět vojenský lazaret a infekčního rázu, léčila se tam cholera a další infekční choroby, uplavice a tak. A právě oběti z tohoto lazaretu byly pohřbíváni od toho roku 14 až do roku 18. Bylo jich zde přes 300. Zatím, mezi tím, ovšem byli pohřbíváni řadoví vojáci, kteří zemřeli v dalších znojemských lazaretech na starý vojenský hřbitov, který ovšem býval na Horním předměstí v sousedství jubilejního parku. Tento vojenský hřbitov byl zrušen v roce 1925 a právě po jeho zrušení zůstal vlastně jediným místem připomínání si padlých vojáků právě toto místo na Loutském hřbitově. V 90. letech byl hřbitov obnoven, byl vlastně jeho plocha byla zmenšena, takže vlastně to, co tady vidíte, je plocha, která už není tou původní, ty kříže byly vlastně nahuštěny na tento menší prostor. Ještě k těm samotným počtem obětí. V samotném městě Znojmě uvádí Anton Vrbka po první světové válce, že padlo, nebo že už se z války nikdy nevrátilo, celkem 644 německy hovořících Znojemčanů. K tomu, když připočteme zhruba dalších 100-120 česky hovořících, tak máme něco okolo 750 padlých jenom z města Znojma. Loutská farnost, kde se právě teda nacházíme, tak měla tady pomník, pak, který nechala zřídit po první světové válce, který stával nedaleko odtud, na Brněnce, přímo u Mountfieldu, tam na tom rohu, a tam, tam byl pomník pro 20 padlých vojáků, které se nevrátili z bojišť první světové války. Celkem v českých zemích, ať už německy nebo česky hovořících, bylo zhruba 220 až 250 tisíc obětí. Je to ohromné číslo, které si dneska opravdu nedokážeme představit, že vlastně téměř každá rodina měla nějakého svého padlého. Proto všem těm, o kterých je zde řeč, by dneska večer měla v našich myslích vytanout tichá vzpomínka na jejich rodiny a na všechny ty, kteří prostě tou válkou takto zle utrpěli. Tolik tedy z mé strany jako historický úvod a já už bych nyní rád předal slovo právě páteru Mariánovi, který by provedl i krátkou vzpomínkovou bohoslužbu. Děkuji. Dobrý, já jenom krátce k tomu, že ono je pravda, že hodně těch našich klášterů se pak stalo vojenskými objekty po jejich zrušení, a to byla nejenom tady Louka, ale i některé další. A celkem církev i kněží měli vždycky i tak nějak k té armádě relativně blízko a často vojáky doprovázeli na bojiště, ne teda, aby sami bojovali, ne proto, aby žehnali zbraním, jak se někdy pomlouvá a říká, ale proto, aby byli s těma vojákama v těch těžkých chvílích života, kdy se jedná opravdu o všecko. Kdy se jedná, kdy je velké nebezpečí konce tohoto pozemského života a jedná se vlastně každému o celou věčnost. A je pravda, že ať už věřící nebo nevěřící, tak v těch těžkých chvílích se často utíká k Pánu Bohu, a pak je dobré, když tam ten kněz s nějakým povzbuzujícím slovem a ze slovem naděje neschází. Také jsem vlastně celkem to dokážu trošku pochopit. Zhruba v 95. jsem také dělal vojenského kaplana něco přes rok. No a mezi vojákama jsem se pohyboval kdysi jako základák, že jo, a potom teda i jako kněz. I když asi ty hrůzy války a opravdu ta konkrétní vojenská zkušenost, válečná zkušenost
v boji, ta je asi opravdu nepředstavitelná. A když jsme na hřbitově a vzpomínáme na zemřelé, tak i apoštol Pavel povzbuzuje věřící křesťany, že nemají pro ty věřící truchlit jako ti, kdo nemají naději. My totiž naději máme. Pro nás by mělo být jasné to vědomí a snad i z toho důvodu chodíme na ty hřbitovy, že tou smrtí a uložením do hrobu život nekončí. A nekončí ani náš vztah s těmi zemřelými. Věříme, že ten náš život má přesah, že byli jsme stvoření ne proto, dostali jsme život ne proto, abychom jednou zemřeli a rozpadli se v nicotu, ale byli jsme stvoření Bohem, Bohem věčným, Bohem plným lásky, který nás zve k tomu, abychom s ním prožívali celou věčnost. No a na ty hřbitovy, k našim zemřelým, přicházíme proto, abychom se za ně přimlouvali a abychom jim na té cestě k Pánu Bohu a na věčnost pomohli. Svou modlitbou, svou přímluvou. A to je úkol kněží, povzbuzovat té naději a doprovázet modlitbou. A proto jsme tedy zde i teď, v této chvíli. A tak bych poprosil, abychom se společně spojili k té modlitbě, při které myslíme na všechny ty naše blízké, příbuzné, přátelé, ale třeba i na všechny ty opravdu bezejmenné, na které vzpomínáme třeba i právě tady na tom vojenském hřbitově. Křesťanství nás vybízí k tomu, abychom na smrt tak nějak byli připraveni, abychom ji očekávali, abychom se jí nenechali překvapit. Možná právě ti vojáci byli často nejpřipravenější, protože oni s tou smrtí museli počítat. I když museli počítat, kdo s ní počítá. A tak vzpomeňme na ně, vzpomeňme i na ty své blízké a pomodleme se společně tu modlitbu, kterou nás naučil Pán Ježíš. Otče náš, jenž jsi na nebesích, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš ve zdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Amen. Neboť Tvé je království i moc, i sláva na věky. Amen. No a jako taková ještě závěrečná modlitba může být jako i ta píseň z kancionálu, taková ta známá, když zpíváme a modlíme se za zemřelé, odpočíňte v pokoji po boji. I tady tihle odpočívají po boji. Odpočiňte v pokoji, po boji, duše věřící. Vyslyš, Bože, hlas své církve, prosící, prosící. Na prosby své svaté matky odpust jejich nedostatky. Kriste, pro svou drahou krev zesmolím svou lásku zjev, lásku zjev. S vírou na ně vzpomínejme, s očistením pomáhejme. Budou na nás vzpomínat, až my budeme umírat.
na závěr, díky, že jste přišli, vzpomenout i na ty, na které už třeba nikdo z těch blízkých, kteří je konkrétně znali, vzpomenout nemůže. A ať Bůh zahrne svým požehnáním, svou láskou a milosrdenství všechny ty naše zemřelé i vás všechny. Pán s vámi. Bože, buď milostiv svému lidu a nenechávej ho bez útěchy na jeho pozemské pouti, když má podle tvé vůle dojít do věčné radosti. Skrze Krista našeho Pána. Amen. Požehnej vás, všemohoucí a milosrdný Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Takže zůstávejte v pokoji, smrti se nebojte, před smrti neutíkejte, to se nikomu nepodaří, ale kéž se smrt, ať už přijde kdykoliv, ať se pro nás stane bránou k věčnosti. To je naše víra, to je naše naděje a kéž se po krásném a dobrém životě plném dobrých skutků a i třeba všelijakých těch nedostatků a trápení a bolestí, které také přirozeně přicházejí, ať se jednou po tomto pozemském životě setkáme i s těmi našimi blízkými, nejenom tady na hřbitově, ale u Pána Boha v jeho království. Zatím díky vám všem a s Pánem Bohem. Moc děkuji otci Mariánovi za tento pietní akt. Zároveň bych rád ještě poděkoval panu Šmáchalovi, panu Vítkovi za čestnou stráž v uniformách Československé armády. Takže to je i ta kontinuita právě, kterou rozhodně všichni ctíme. A ještě jednou velký dík vám všem za to, že jste dorazili. A pro ty z vás, kteří byste se rádi něco dozvěděli o osudech našich od těch pradědů a dědů za první světové války, tak vás všechny srdečně zvu teď na 19. hodinu do spodního sálu Znojemské besedy na Dolním náměstí, kde bude právě přednáška o bojích na řece Soči a na řece Piávě v roce 1917 a 1918. Takže děkuji a shledanou, Pane Bohem.